Mezinárodní dětská výtvarná výstava Lidice se koná na základní umělecké škole v Moskevské ulici v Mostě. Výstava je každoročně pořádána k uctění památky zavražděných lidických dětí. Právě můžete vidět Mezinárodní dětskou výtvarnou výstavu Lidice 2016, je to tedy loňský ročník. Tématem byla škola vzdělávání. Do naší školy se vejde asi tak 50% z celkové té výstavy Lidice a můžete vidět asi kolem 600 prací, které se nám tedy jako do školy vejde. Do té výstavy bylo zasláno asi 18 000 prací a odborná porota z toho vždy vybere kolem 1500 prací, které jsou tedy oceněny buď to nejvyšším oceněním, a to je Lidická růže, a potom jsou to medaile za kolekci škole a potom jsou to čestná uznání. Mně se nejvíc líbí ta myšlenka celé té výstavy, protože Lidická výstava vznikla na počest všem dětem, které zahynuly buď to ve 42. roce přímo v Lidicích, anebo je vlastně na počest dětem, které byly v různých válečných konfliktech zabity. Myšlenka vůbec vytvořit dětskou výtvarnou výstavu Lidice si myslím, že je skvělá v tom, že jedním tématem se spojí děti z celého světa. Most se může pochlubit hned třemi nejvyššími oceněními individuální medailí. Máme tady zástupce naší základní umělecké školy, práce označené tím M růžovým, tak to jsou ty práce, které získaly tedy nejvyšší ocenění. Každý rok je vyhlášeno téma roku, doporučené organizací UNESCO. Jaké bude příští téma? Určitě se zúčastníme i dalšího ročníku Lidice 2017. Tématem toho nového ročníku je cestování. Moc se na to těšíme. Tato výstava je jedna z největších na světě. Zúčastnilo se jí 77 zemí světa. Kompletní výstava, která je pouze v Lidické galerii, čítá více než 21 000 prací. Mostecká základní umělecká škola v Mostě je jedinou školou v republice, v jejichž prostorách je část výstavy Lidice k vidění. A to každý pracovní den v časech od 13 do 18 hodin. Výstava potrvá do 29. března.